Dobrý den, mé jméno je Léha, je mi 22 let a pocházím z Proboštova, to je malá obec u Teplic. Narodila jsem se ve Vietnamu a v Čechách jsem od 2 let. Nyní v současné době studuji 4. rokem grafický design na britské škole tady v Praze. Mezi mé zájmy patří hudba, tanec a od malička se věnuji umění. Začala jsem jako malá malovat na stěny ložnice mých rodičů. Nyní mi to rodiče už nedovolí, proto maluji ve škole. Budoucnost patří těm, kteří věří v krásu svých snů. To je motto, kterým se řídím. Proto bych byla moc ráda, kdybyste mi dali svůj hlas, jelikož tato soutěž je pro mě velký challenge a sama sobě bych si ráda dokázala, že to zvládnu.